Launch pooly. Pokud tady nejste na kanálu úplně nový, tak dost pravděpodobně víte, co to launch pooly jsou a taky víte, že je to jeden z našich docela dost oblíbených produktů. Do téhleté doby jste znali launch pooly pravděpodobně jenom na Binance. Co ale, kdybych vám řekl, že existují launch pooly i jinde, že jich je mnohem víc, jsou mnohem častější a taky, že jsou úplně zdarma a nemusíte do nich investovat vůbec nic. A na to se podíváme v tomhletom videu. Dneska si totiž ukážeme obdobu launch poolů a to na burze Gate.io. Tady na Gate.io se nemenujou launch pooly, ale jmenuje se to Startup. Hodně z vás se ptá, jakou burzu byste si měli vybrat, jakou burzu založit. A já od začátku říkám, že burz byste měli mít hned několik. Měli byste mít nějakou hlavní burzu, kde budete mít asi většinu vašich peněz, nicméně byste měli mít i další burzy, aspoň zaregistrovaný. Protože každá burza nabízí nějaký svoje coiny, nabízí nějaký svoje jiný produkty, no a prostě pokud chceme z tohohle ekosystému kryptoměnového vytřískat maximum, tak se prostě potřebujeme zapojit do co nejvíc launch poolů, startupů a dalších prostě možností, aby jsme z toho vytřískali úplný maximum. A hlavně založit si burzu je otázka nějakých 5 až 10 minut. Jediný, co musíš udělat, je stáhnout si apku, založit účet a projít si nějakým KYC. Easy. A abys neztrácel čas, tak Gate.io si můžeš založit už v průběhu tohohle videa. Nezapomeň ale využít můj registrační link, který teďka najdeš v popisu, anebo jednoduše stačí naskenovat tohleto QR. Tohleto QR nebo ten registrační link, který teďka vidíš v popisku, ti dá na Gate.io ty největší slevy na poplatky, který momentálně seš schopný získat. A jedna z těch burz, kterou byste určitě měli mít, je právě Gate.io, a to hlavně z toho důvodu, který si dneska ukážeme, a to je právě Gate.io Startup. Ten najdeme tady, klikneme na Startup a rovnou nás to přesune sem. Vypadá to dost podobně jako launch pooly, na který jsme zvyklí, nicméně je tady pár malých výjimek, který si ukážem. Tady máme teďka několik různých tokenů nebo projektů, které se budou listovat na Gate.io. Na Gate.io se listuje poměrně dost často, nebo asi víc často, než jste zvyklí z jiných burz. Nicméně z těch tokenů nebo projektů, tak tenhle ten nám za chvilku začíná, za nějakých 9 minut se budeme moct zúčastnit tohodle startupu. Pak tady máme ještě další, ten bude až za 2 dny, za 4 dny, za 14 dnů, ale tenhle ten je momentálně aktivní, takže na tenhle se podíváme. Ještě máme nějaký krátký kecání o tom projektu, nicméně vás asi zajímá, jakým způsobem se můžete zúčastnit tohodle startupu, tohodle launch poolu. Jediný, co musíte udělat, je kliknout na to tlačítko Participate nebo Claim nebo něco takového by tam mělo být a hnedka potom vy nemusíte vlastně dělat vůbec nic. V tenhle ten moment vy jste se zúčastnili a v ten moment, kdy skončí ten startup, tak vy obdržíte nějaký tokeny na vaši spotovou voletku úplně zdarma. Existuje ale hnedka několik možností, jak vy můžete tyhle svoje alokace, které získáte, zvednout. A to úplně jednoduše. Jediný, co musíte udělat, je mít na Gate.io nějaký VIP level. Každý uživatel na Gate.io má nějaký VIP level. Tenhle VIP levelů je celkem 16 a my momentálně samozřejmě tím, že pokud jste si založili teďka jako nově účet, nemáte tam žádný peníze, tak budete určitě VIP level 0. To znamená, jak tady vidíte, tak vy získáváte nějaký lucky draw, to znamená nějakou random alokaci. Čím větší ten level vy budete mít, a to až teda do té nějaký 16, s tím, že teda 10 až 16, tak je to potom už stejný, tak o to víc vy potom dostanete těch tokenů. A teď, jakým způsobem vy můžete zvednout svůj VIP level? Vy máte několik možností, jak zvednout svůj VIP level. A to tak, že buď budete dělat nějaký transakce, to znamená, budete vytvářet nějaký volume na té burze, nebo tak, že budete na té burze držet nějakou sumu prostředků, a nebo tou nejjednodušší cestou, a to, že si koupíte GT token. GT token je právě token Gate.io burzy. Jak můžete vidět, tak tohle je nějaký dlouhodobý graf od roku 2021, kdy se prodával jeden ten token za nějakých 0,09, cca nejníž za nějakých 0,5, 0,4. Momentální cena je nějakých $7, s tím, že i když teďka trhy jako vyplachovaly teďka poslední dny, tak Gate.io token úplně nějakým způsobem bych řekl jako vyplachoval, ale asi ne tolik jako zbytek trhu. Smyslem tohoto Gate.io tokenu je, že čím víc ho vlastníte, tím samozřejmě vyšší máte VIP level a tím větší bonusy máte právě na Gate.io. A například, aby jsme se byli schopni dostat na VIP level 1, tak potřebujeme držet
aspoň 100 GT tokenů. Aby jsme se byli schopni dostat na VIP level 2, tak potřebujeme 300 GT tokenů, 3000 GT tokenů. To znamená například, pokud budu chtít být VIP level 1, tak potřebuju 100 těch tokenů, to znamená, že mi to bude stát nějakých $700, což je něco kolem 15 000 korun. Toto je jedna z možností, momentálně je GT token v nějakým poklesu, v nějakým propadu, s tím, že all time high bylo nějakých $10, takže jsme momentálně nějakých 30% v poklesu. Upřímně si myslím, že s rostoucím bullrunem a s tím, jak se burze Gate.io momentálně daří, tak GT token by měl být určitě jeden z tokenů, který zařadíte do svého portfolia. Další z možností, jak zvedat svůj VIP level, je, že budete držet na Gate.io nějaký prostředky právě v nějaký hodnotě. Takže například tady vidíte, že pokud budu mít půl bitcoinu na Gate.io nebo prostředky aspoň v hodnotě půl bitcoinu, tak jsem rovnou VIP level 4. Takže ten nejnižší, abych byl ta jednička, tak musím mít prostředky na Gate.io v hodnotě nějakých 0,05 bitcoinu. Což by mělo být plus minus nějakých 60-70 tisíc oproti tomu, když koupíte těch 100 GT tokenů, který vás budou stát nějakých 15 tisíc. Doteď jste byli zvyklí ty svoje tokeny někde uzamykat. Nicméně tady nemusíte. Vy jediný, co uděláte, je, že se chcete zúčastnit, kliknete na zúčastnit se tohoto startupu a to je všechno. Tady dole se vám objeví váš level, můj VIP level je momentálně 0, takže já momentálně mám právě ten lucky draw. Pokud bych měl ten VIP level 1, tak to tady uvidím samozřejmě a nebudu mít ten lucky draw, to znamená nějaký nějaký jako nějakou náhodnou alokaci, ale rovnou budu vědět, že dostanu minimálně nějakých 10, tady jako 10 shares, takže teď je otázka, samozřejmě záleží, kolik těch tokenů, jaká je tokenomika, kolik bude stát jeden token a tak dále a tak dále. Jak můžete vidět, tak tyhle těch startupů tady běží hned několik. Teďka dokonce se nám tady otevřel novej, takže tady to přímo vidíte, tady je $0 free to claim, to znamená já jediný, abych se do tohohle mohl zapojit, tak klikám na free to claim. Tenhle ten moment já tady vidím, že jsem teda VIP level 0, tady to potvrdím a dám free to claim, dávám klik a mám subscribe successful. To znamená, v tenhle ten moment já jsem se připojil a tady k dalšímu startupu. OK, to je všechno těch projektů, tady každý týden běží jako obrovský množství, takže čím víc těch projektů vy si zaregistrujete, tím samozřejmě víc tokenů získáte, víc peněz získáte. Rozhodně se vyplatí si Gate.io založit, nemusíte ani zvedat ten svůj VIP level, protože nějakou část těch tokenů dostanete vždycky, i když budete mít VIP level 0. Tady ještě koukám na to X-Raiders, jestli se to tak čte, tak je to platforma, kde budou zaregistrovaní různí experti nebo prostě tradeři a vy budete moct trackovat nějaký jejich obchody, nějaký jejich jako decisions, rozhodnutí a současně na základě toho je pak můžete ohodnotit s tím, že potom by tam asi bude nějaký jako leaderboard, jestli to chápu dobře, kde prostě uvidíte různý ty tradery, jaký mají win rate, jak se jim daří, kolik zhodnotili to jejich portfolio a vy současně se potom budete moc jako inspirovat asi do budoucna nějakýma jejich tradama. Když takhle na to koukám, tak je to docela velký, teďka listujou na několik jako různých burz současně a už od zítra se to teda bude moct obchodovat, což vlastně zítra vlastně taky končí ten startup. Takže pokud teďka sledujete tohleto video, tak určitě doporučuji se připojit. OK, to by bylo všechno pro tohleto video. Jediný, co vy musíte udělat, abyste byli schopni se účastnit těch startupů, je založit si burzu Gate.io a v moment, kdy ten startup uvidíte, tak prostě jenom kliknout na tlačítko. A pokud jenom počkat, až vás Gate.io vybere a pošle vám nějakou část a jako alokaci těch nových tokenů. A pokud byste z těch startupů chtěli vyždímat co nejvíc, vyždímat víc, tak musíte zvedat svůj VIP level. Asi nejlíp tak, že budete stačí držet jenom na spotové voletce nějaký právě ty GT tokeny. OK, to by bylo všechno. Mimochodem, registrační link na Gate.io a slevy na poplatky na Gate.io najdeš už teďka u mě v bio, takže určitě využij ten link, protože jsou to největší slevy na poplatky, který momentálně můžeš získat. Dej odběr na ten channel, protože si do budoucna ukážeme další důležitý burzy, co nabízí jiný burzy a jakých dalších produktů se můžete účastnit, abyste zase vytřískali nějaký peníze navíc. Sleduj moje další sociální sítě, koukni na videa, který se ti teďka tady někde doporučí a uvidíme se u dalšího videa. Čau.